Začnu možná zlatem, poroste dál, pane Kozo, i v roce 2011. No, můj názor je, že si už asi od zlata nemůžeme očekávat tolik, jako v minulých dvou letech. Podle mého názoru zlato v tomto roce se bude pohybovat v určitém obchodním pásmu a spíš pro tu první polovinu roku očekávám nějakou korekci. Když se podíváme teď právě na to zmiňované gold-silver ratio, tak to ukazovalo zcela jednoznačně posilování stříbra, zdražování stříbra vůči zlatu. Bude i tohleto pokračovat? Tak zase bych byl spíše skeptikem. Právě tenhle ten poměr se vyvíjí už dlouhodobě v určitém trendovém kanálu. Nyní stříbro dohnalo zlato v růstu, ale většinou má tendenci tento poměr se vždycky vracet k určité průměrné hodnotě. Takže i když krátkodobě by mohlo stříbro například ještě posílit, domnívám se, že spíš lze očekávat vrácení toho poměru k nějakému průměru. Takže nesázel bych na další performanci stříbra nad zlatem. Mám tu diváckou otázku a ta je: dobrý den, vyplatí se v tuto chvíli kupovat investiční zlato nebo stříbro? Ptá se Jan Šmíd. No, tak záleží z jakých důvodů, nicméně pokud vám jde jenom o tu jako o investici, tak bych klientovi doporučil rozhodně nekupovat. Dobře, přejdeme teď na energetické komodity, pane Karpíšku. Co teď mám očekávat v roce 2011? A je potřeba očekávat pravděpodobně nárůst ceny uhlí. A to je taženo, podle mého názoru bude taženo jednak zlepšujícím se ekonomickým výhledem a k tomu se v poslední době připojily ještě klimatické faktory, obrovské záplavy v Austrálii, které v podstatě vyřadily z provozu třetinu tamní produkce a koksovatelné uhlí, což samozřejmě bude mít za následek a už má za následek nárůst spotové ceny koksovatelné uhlí a ovlivní vyjednávání a vlastně těžařů s oceláři na dodávky, na ceny dodávek pro rok 2011. Víceméně něco podobného se děje i na energetickém uhlí. Největší těžaři v jižní Africe mají dlouhodobě problémy s dodávkami elektřiny a s transportem uhlí. Myslím si, že ceny energetického uhlí taky meziročně vzrostou. Víte, já se teď nemohu nevrátit k tomu, o čem jsme se bavili s panem Vaníčkem a s panem Matuškou v první části pořadu, a to jsou ty energetické tituly akciové, které oni také zmínili. A když já jsem se díval na index DAX Global Coal Index, tak ten si připsal oni kolem 15%. Bude to, co říkáte, se nějak projevovat výrazně i na cenách akcí, které jsou navázané právě na ten, řekněme, i sektor uhlí? Já si myslím, že určitě, když se podíváte na akcie společnosti NWR, která je obchodovaná v Praze a vlastně produkuje jak energetické, tak koksovatelné uhlí a její výkonnost nejen v celém loňském roce, ale dejme tomu i v posledním týdnu v reakci právě na situaci v Austrálii, akcie výrazně zpevňuje v očekávání, že sjednané ceny dodávek uhlí na rok 2011 budou lepší, než co v současné době očekává trh. Pane Kozo, index cen potravinářských komodit se dostal v prosinci na svá 20letá dokonce maxima. Co to teď znamená pro zemědělské komodity? Tak pro zemědělské komodity to znamená, že jsou vyšší ceny. A rozhodně si myslím, že v zemědělské komodity by mohly patřit v příštím roce, nebo teda, pardon, v roce 2011 k zajímavému investičnímu tématu. Na rozdíl od ostatních typů komodit jsem na tyto zemědělské komodity poměrně pozitivně naladěn. Kterou byste doporučil? Já bych pravděpodobně nevolil úplně jednu konkrétní komoditu, ale doporučil bych možná zvolit komoditní ETF akci DBA, která zahrnuje určitý koš těch nejvýznamnějších zemědělských komodit a o které se domnívám, že je dobrou variantou, jak hrát tuhle tu zajímavou story. Jakub Pilný se ptá, jestli bude pokračovat růst bavlny. Tak neumím říct, jestli udělá dalších 100%, bavlna je velmi specifická komodita. Já bych raději volil právě nějaký mix takových těch standardních zemědělských komodit, jako je pšenice, kukuřice, prostě těch potravinářských, řekněme. Dá se do nich nějak snadno investovat, kromě toho, co už jste zmínil, to znamená toho nějakého souhrnu? Tak buď můžete volit právě tento koš, který je velmi jednoduše obchodovatelný, anebo se dají kupovat termínové kontrakty na derivátových burzách, ale to už je trošičku komplikovanější záležitost.
A v úvodu jsme měli i měď, tak s touto bude vypadat, jak bude pokračovat třeba v růstu? Tak určitě poptávka po mědi bude dále trvat. Nicméně obecně ceny kovů jsou, ať už drahých nebo průmyslových, jsou v poslední době taženy také sentimentem, který souvisí s kvantitativním uvolňováním významných centrálních bank a řekněme s oslabováním dolaru. Jelikož já očekávám, že v tomto roce dojde k obrácení tohoto trendu a mohlo by dojít k posilování dolaru, tak se obávám, že tento trend bude brzdit i růst cen komodit, jako je například měď. Pane Karpíšku, vy se specializujete i na elektřinu. Co jí bude ovlivňovat v letošním roce, kromě těch standardních faktorů? Dá se čekat nějaký zásadní další vliv? Já si myslím, že cena elektřiny bude v tomto roce víceméně stabilní. Nelze očekávat v současné době nějaké velké výkyvy. Těmi nejhlavnější faktory, které budou cenu elektriky z mého pohledu ovlivňovat, jsou jednak ceny vstupů pro výrobu elektřiny, to znamená povolenek a uhlí a plynu, ale zároveň taky mohutný rozvoj obnovitelných zdrojů, který podle mého názoru je přemrštěný díky systému podpory a ty ve svém důsledku cenu elektřiny na velkoobchodním trhu zlevňují. Tak a zeptám se ještě za diváka, jestli se dá do elektřiny investovat, myšleno tedy jako běžný investor. Tak samozřejmě dá se investovat do elektřiny zprostředkovaně nákupem akcí firem produkujících elektřinu. Myslím si, že určitě se dá také najít na trhu nějaký ETF, který je navázán na cenu elektřiny. Pánové, dostáváme se k závěru a k té typovačce. Pane Kozo, kterou komoditku třeba byste viděl jako nejvýhodnější v letošním roce? Tak já, když jsem si připravoval nějaký dobrý tip, tak jsem uvažoval jak v komoditách, tak v měnových párech a možná bych zvolil spíše měnový pár, nebo respektive měnu, a tou je singapurský dolar. To je můj černý kůň pro rok 2011. Výborně. A kde volil pan Karpíšek? Také to bylo v měnovém sektoru. Já nejsem expert na měny, já bych asi zůstal u té energetiky a u elektřiny. Podíval bych se spíše do Polska než do České republiky. Tam bych pravděpodobně vyčkal na korekci akcí souvisejících s penzijní reformou a podíval bych se na tituly, jako je PGE nebo Tauron.